Ahoj, děti, podíváme se na stranu 55. Je nadepsána užití matematických vědomostí a otevřeme si úvodní šedý rámeček. Co je tady napsáno? V diagramu jsou znázorněny počty barevných kostek v Tomášově stavebnici. Víme, že. Modrých, červených a žlutých kostek je o pět méně než zelených, bílých a černých kostek. Kolik jednotlivých kostek je v Tomášově stavebnici? No, jak se dá, jenom z toho údaje, že těchto těch kostek je o? pět méně než těchto těch kostek. Jak se z tohohle to dá vypočítat? No je tady nějaký diagram, třeba nám to pomůže. Na to jsem zvědavý. Jeden z možných postupů řešení. Musíme zjistit, jakou hodnotu má jeden dílek na svislé ose. Kolik kostek? No to bych chtělo. A jak to mám udělat? Tak za prvé spočítáme, kolik dílků celkem mají v diagramu modré, červené a žluté kostky. Takže tady to jsou tři dílky, tady to jsou dva dílky a žlutý čtyři. Takže celkem je tady devět dílků v téhle skupině. Za druhé spočítáme, kolik dílků mají v diagramu zelené, bílé a černé kostky. Tak, zelené jedna tři, bílé taky 3 a černé tam mají čtyři. To napíšu takhle bokem. No a celkem to tady spočítali je to deset dílků. A tady už se něco rýsuje. Mm -hmm. Rozdíl mezi oběma skupinami je... 10 minus 9 rovná se 1 dílek. Aha. Ze zadání víme, že rozdíl je 5 kostek. To znamená, že 1 dílek rovná se 5 kostek. Takže 1 dílek. 5 kostek, 2 dílky. 10 kostek, 3 dílky 15 kostek, 4 dílky 20 kostek. Tak a teď už to budeme vědět. Dopočítáme jednotlivé druhý kostek. Tak tady tu malůvku dám pryč, tuhle taky. No 3x5 modrých je 15, 2x5 červených je 10, 4x5 žlutých je 20, 3x5 to máme 15, 3 x 5, to máme. 15, 4 x 5 rovná se 20. Bezvadná slovní úloha. To jsem nevěřil, že z tohohle zadání, jo jasný, za pomocí toho diagramu můžeme opravdu určit ten počet kostek. Tak tenhle ten postup, jeden z možných, si zapamatujte, no a možná, že ho použijete v následující slovní úloze, kterou si představíme na dalším videu.